euro city číslo 175 Jan Jesenius, společnost České dráhy ze směru Hamburg-Altona, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Kůty, Bratislava, hlavná stanice, Nové zámky, Štúrovo, Sop, Vác a Budapešť Kvělety, Bálaugár, pravidelný odjezd 16 hodin 44 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 5011, společnost České dráhy ve směru Pardubice, Pardubičky, Pardubice, Černé Zabory, Kostěnice, Moravany, Uhersko, Zámrsk, Choceň, Ústí nad Orlicí, Dlouhá Třebová a Česká Třebová, pravidelný odjezd 16 hodin 46 minut. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5011, společnost České dráhy ve směru Moravany, Choceň, Ústí nad Orlicí a Česká Třebová, pravidelný odjezd 16 hodin 46 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, vlak Eurocity číslo 1011 Regiojet, společnost Regiojet ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Stodolní, Havířov, Český Těšín, Třinec, Čavca, Žilina, Vrútky a Martin, pravidelný odjezd 16 hodin 51 minuta. Ladies and gentlemen, attention please. Eurocity train number 1011 Regiojet of the company Regiojet from Praha hlavní nádraží.